Dobrý den, jmenuji se Miroslav Osička a jsem realitním makléřem společnosti Century 21 Relax. Jsme na bytě 3+KK, který máme aktuálně k pronájmu. Tento byt je vybaven novou kuchyňskou linkou, včetně digestoře, parné desky a elektrické trouby. Výhodou tohoto bytu jsou dvě koupelny. Tak se na ně pojďme podívat. V této větší koupelně je vana, záchod s umývadlem a pračka. A v této menší koupelně je sprchový kout, záchod a umývadlo. Všechny tři místnosti jsou propojeny jedným velkým balkónem. Tak, a právě jsem vstoupil do posledního pokoje. Pokud vás mě zaujal, tak mě neváhejte kontaktovat a rád vás provedu osobně.